Takže čau lidi, vítám vás z dnešního videa. Dneska budeme točit Brawl Stars. Jo, tady borec hraje s nějakým borcem, ani nevím, kdo to sakra je. No a budeme hrát z Brawl Stars, druhé video z Brawl Stars. Jo, pokud se ptáte, kde jsem získal Crowa, tak je to prostě v jednom Stars dropu. Tady borec si vybírá Brawlera. OK, a já si jdu dát někoho možná jinýho, já si dám Macy. Kámoš mi na ní dneska koupil skin a on mi to... Já mám teď jenom 4 gemy. Takže to bylo, protože my jsme si dávali takovou challenge, že jakože že si, nebo ne challenge, prostě věc, že jsme si dali oba dva mobily. Ježišmarja, mám špatnou Wi-Fi, nejsem doma, jsem v Malenovicích. Jo, toto video není přetočený, až já si nikdy nepřetáčím videa, pokud by vás to zajímalo nějak. Já vždycky to točím a potom to hned nahraju, trochu se na to koukám, jestli to má vůbec dobrou, jakože, protože mi třeba prostě dobrou, nevím, jak bych to řekl, dobrou kvalitu, protože někdy mi nefunguje mikrofon. A tak to video potom nevydám a jsem z toho docela blbej, protože prostě mě to štve, když nemám mikrofon a nemůžu točit videa. Jo, pozdávejte odběr a like, protože já fakt jsem na tom úplně strašně. Jo, a jsem docela, nebo mám už nějaké videa, ale jsem docela začátečník, tak byste mi mohli prosím vysvětlit, sakra, jak se natáčí na shorty. Vůbec nevím. Ale vyhráli jsme to a tenhle ten surč nevím, co chce zas. OK, můžeme jít asi zase na to duo, docela jsme to dávali. Nevím, kolik tak zahrajem. On mi chce, jo, dobrý. Co dal Rika? Nevím. Já jsem za tu Macy docela dobrý. A jdem na to. Ty kámo, já se tam ani netrefím. Jsem úplně levej. Teď do toho přijdu já všechno to tu zachráním, ne asi. Kdo je? On mě zabil. Tak a teď ho zabiju zase já. Kde? Kamo, tak rychle showdown? OK. To je docela dobrý. Tak pojď, jdem třeba na tam toho borce, já jsem tam někoho viděl. Někdo dával smajlíka. A tada, no tak to bude těžký. OK. Nice, tady jsme zabili, tak ta byla easy. Nice, máme to vyhraný. Jo, je tu jenom tak ten kámoš. Řekni čau aspoň. Čau. Pokud se ptáte, kolik má, tak vám to přesně neřeknu. Wow. To je super, že? Má zhruba tak 50. Jo, že jo. To je úplná pravda.
Co? No on má 50. Fakt. Tak máš na mobilu mám 50. Nekecám. On má fakt 50. Je to už děda. Čau. Ty zdrhnu. Jo, není to ten kámoš, jo, ten kámoš má tak trošičku časovače. A to je docela blbý. Já nemám žádný časovače, já musím točit videa a já je netočím sice každý den, ale to je úplně jedno. Jo, to má ale smůlu, že má časovače. Co ti zase je? Já s tebou nebudu hrát, já budu hrát sám. Já jsem se až teďka uvědomila, že ta Per má v tom pozadí hyperchat. No však já vím, já taky, kámo. Nechápu, proč jsem se toho uvědomil až teď. Je taky. Tady je Bibi. Kámo, ne, kámo. A co jsem za teďka nevím, teďka jsem nový update, jsem hrál asi teďka už Nice. asi 8 her. Ještě nevím ani, ale Jo. ale někdy jsem se toho nevšímal, no. Jsem se díval i na youtubery a neviděl jsem tam. Možná jsem moc slepý, nebo já nevím co. Já taky nevím, já jsem si to už... Pojď to dáš, Jak, kamo, jak? Řekni mi, jak jsi jí nemohla sakra dát? Konečně jsem využil tu ultinu. Pojď to dáte. Ježiš, ještě, že na mě nepřišel. Tak by bylo Tak po mně... nemusíš se bát Karla. Jak jsem teďka co řekla, tak já jsem mi rozuměl. Watcha! Tak ta Pemka asi nechce hrát. Sorry lidi, ten kamarád má tak 7. Držu. Mám víc jak ty. No, ale kámo, zníš ve videu, jak kdyby si měl tak Já 7. vím. Protože říkáš totální kraviny. To je pravda. Ale já když nahraju to video a kouknu se ještě předtím, než to nahraju na to video, tak si připadám, můj hlas je úplně jiný. Vždycky, jak třeba jakože já se snažím natočit také video, tak si připadám, jako když jsem byla nějaké malé dítě, protože já to video s ním jako nějaké pošahané 5leté dítě. Pošahané, proč pošahané? No. Kamo, čemu se tu směješ, nekáž video! Já taky tak trochu kazím video, já se snažím mluvit jak bozy. A proč? Já nevím. Já jsem prostě vůbec. Ty se jak zítra můžeme zahrát Matejho a Bozyho, až budeme spolu natáčet. Jakého Matejho a Bozyho? Matej a Bozy. Kdy to není Matej a Bozy, to je Matýsek. Ty jedné mu říká Matej. Proč mu říkáš Matej, když je to Matýsek? Co se na něho díváš? Jo, tomu jeho videa jsou nejlepší. Kámo, to mi teďka připadá, jako když jsem byl nějaké 5leté dítě, které se dívá na jeho videa. Vždyť kámo, na jeho videa se nedívají 5leté děti, sorry kámo, 5leté děti se dívají na nějaké transformery. Takže nehrané, kámo, dívají se na nějaké animace pro prťata. Ne, oni nemají ani YouTube. Mají YouTube Kids. To je pravda. Jako ty. Já nemám YouTube Kids. No máš? No jasně, kámo. Zase se chováš jak 7leté dítě. Je mrtvej? A jo, on je mrtvej. Kámo, jak jsme to dali naraz? To se dali minulou hru, kámo. Ne, kámo, já jsem to dal dřív, nebo on to dal dřív. No tak on vypadal, když to neroz, a jsem měl moc pomalé reakce. No,
Však ty máš vždycky pomalé reakce. To možná pravda. Ale i tak jsem lepší v bravku jak ty. To je mi jedno, že jsi lepší v bravku. Tu máš Otisy. Jak jsem na něj vystartoval, kámo, a on ani nevěděl. Buď ticho náhodou, o to je to dobrý. Já ho používám často. Sorry, kámo. Máš Mně spíš Otis připadá roztomilý, protože je malý. A Tak to takový jsi ale... prťavý. A to je více OP, jak to hraješ Kámo, to ty. není, no jasně, úplně. Schválně napište do komentářů, kdo si myslíte, že je lepší. A dáme hlasování. Jo. Komentář rozhodne. Přesně tak. Nevím, proč dávám vždycky prostě jak se to jmenuje, ten lísteček. Já nemám žádný šťastný jiný emote. 4 lístek. To je jedno. Vidíte, já mám tak maximálně králíka. Ne, taky, jakože je takovej dobrý, ale lepší. To už já už ho nepoužívám, já mám používám takový ten smiley s tím star dropem. Bečku, tak jsem ti. A co tu děláš? Jak? Co? Jsi naštvaná? Se nemůžu strefit. Neumíš to. Jsi úplně blbá. Ty vogo, tak to se ale použil mega dobře. Kámo, tak jsem se jenom netrefil, no. 2krát. Už ve videu. No jasně. Se netrefil 50krát ve videu, když se žádné nikdy netočil. Co vlastně v mém videu děláš? No ty jsi tady říkal, že jsem tady a ti řeknu čau. A kámo, teď se tady rozmluvil jak brase. Nebuď smutný, já neříkám, že to... Sorry, ale to není zprosté. To je jedno. Ach jo, s tebou je fakt těžké točit videa. Fakt těžké. Víš co, já tě možná někdy natočím, jakože v realitě, třeba jak budeš holej a budeš spát. Ne, sorry, to jsem neřekl. Nic takového jsem neřekl. Napište do komentářů, jestli si myslíte, že je blbej. Jasně. Ne, dobrý, já tě nebudu natáčet. Já jsem řekl nějakou krávovinu zase. Až moc velkou. Ale budu tě určitě někdy potom Kámo, to by natáčet. dělali maximálně gay. Nejsi náhodou gay? Proč to říkáš? Sorry, to jsem fakt neříkal, jo? Jasně. To jsem fakt neslyšel. To použiju ultimu. Tady je někde 8-bit. Není. Ale tak je. jo, měl si pravdu, no. Pojď je mrtvý, yes. No tak je to Kde špatně. je ten druhý? Kde ten druhý hajzl? Proč je sáme to tu úplně? Vydrbem. On tak bude před vámi zdrhat. Teď ani neví, kde jsme. Kámo, tam je ten... Aha, kámo, teď je nahoru silný. Není. Je, vidíš, Vůbec. on ti dává 1500 něco. Není vůbec silný. Kde je ten blbec? Aha. Víš co? Koukni se, já tě tak trochu naštvu. Já nevím, já bych chtěl start dropy. Mě už to nebaví bez start dropů. Koukneme se tady do shopu. Jsem s jedným kámošem dneska hrál Bed Wars na Robloxu. A ten se úplně naštval, že jsem ho fireballnul ze 20 emeraldů. Kámo, co tu zase? Kámo, co tu zase? OK, to vypadá docela dobře. A co tu zase mluvíš o Bed Wars?
tebou se fakt nedá točit video. Jakože fakt. Co to je jako Raider a Nero? A ty jsi právě že Nero. No právě, že. No takže ty jsi ten blbej. Nero náhodou není až to špatný. Ale já to myslím tak jakože, že je blbeček prostě. Takže si mě jde. Víš, že jestli to uvidí tvoje máma, no tak tě Moje máma za to neuvidí, protože se to nebude dívat. A co když jí to pošlu? Když si to pošleš, tak tě nahlasí na policii. No dobře, kámo, tak mě to jedno, klidně mě nahlas na policii. Kámo, to je fakt hrozný s tebou točit video, už nikdy s tebou nenatočím video. Nikdy. Ani zítra? Ne, ani zítra. Až pozítří. To budu točit, ale už sám. Wow. Proč mě toto? Já nevím, koho si mám vybrat. Že zabanují kruhu a úplně zabanují. Ne, počkej, tak já chci zabanovat Tyka. No tak to jsi plný paku. To je blbec totální. Jaký blbe, poču. Jo. Tak nevím, zrazili kruhu nebo Macy, já nevím. Já už jsem si vybral Macy. Vidíš to? Já se bojím, co dělají ani za blbosti. To je pravda. Kámo, na ti cépek tu dal perl a nám si jakože fakt myslí, že někdo z vašeho typu bude mít perl. Ne, já chci ho. Jí, kámo. To je jedno. Tak se nauč mluvit. Ty se nauč mluvit. Proč já nechci next? Ne, já nic nechci. Beba, počo. No taky děláš. Pik. Kámo. Já prostě budu hrát za Macy. Kámo, ti má tady doslova ten má jeden. To je blbec. Vidíš, Ota. To je znamení, že všichni Ota. budou hlasovat pro Ota. Komentáři. Ota. No, fakt. Otis, no. Fakt Ota normálně nějakou kočku Ota. Je to Nějaké Otis, no. Kické knížky. Tak se celý svět kolem toho nezhroutí, že jsem Já řekl. se z toho zhroutíš. No jasně, ty máš blbou Wi-Fi, no. To říká ten teda se předtím si kladá Wi-Fi. Je super, ale kamo, vždyť jsem řekl, že má jenom blbou Wi-Fi, no tak No, tady to má bosek. Tomu se říká second. jak je Kam- second, nebo co jsi to řekl? No jasně, ty zás. Přestaň dělat Raidera. On se říká jako vača. Lidi, toto video asi už končí, jo, takže nezlobte se, ale s ním fakt nejde točit video, jo, tak čau.